Ahoj milí přátelé, víceméně kvalitního čtiva. Tohle je druhá část mého březnového bookhaulu, ve kterém vám tentokrát představím papírové knížky, audioknihy a ještě i nějaké ty e-booky, které se ke mně v březnu dostaly. Nakupovat jsem začala ještě předtím, než vypukla tahle ta karanténní situace a podobně. Takže předpokládám, že kdyby nenastala, tak stejně spousta z těch knížek se tady u mě ukáže, ale vy aspoň máte tip, jak své vydavatele podpořit, o tom mluvím v jiném videu. Teďka se můžeme podívat na to, co já jsem si sehnala, třeba vás něco z toho zaujme a budete si to chtít objednat taky. Začnu audioknihami. Mám tady Řeku v temnotě od Masaji Ishikawy, což je spolu s Všem klukům, které jsem milovala, a ještě audioknihou Endo Shusaku Mlčení Výhra od Voxy, takže tady ty tři audioknížky jsem vyhrála v soutěži. Zároveň jsem ale Řeku v temnotě měla jako recenzní audioknihu pro naposlech.cz, takže tuhle tu jedinou už jsem z nich slyšela. Můžete povídání o ní vidět v mém předchozím audioknižním wrap-upu. Tahle ta je teda fakt pecková. Všem klukům, které jsem milovala, je knížka, kterou já bych si asi sama nevybrala. Je to contemporary young adult, které ale přímě není to úplně prostě moje první volba. Ale tuhle tu knížku čte Eva Josefíková a já tu herečku mám hrozně ráda. Takže z toho důvodu jsem si tady říkala, že to třeba někdy zkusím. Dále u těch audioknih zmíním tedy digitální věci, které mám, a to dvě audioknížky, které se ke mně dostaly v rámci spolupráce s vydavatelstvím One Hot Book. A to je tedy Příběh Marie Terezie, Symfonie života Velké císařovny, a čtou Hana Maciuchová a Otakar Brousek mladší. Zase je to knížka, kterou bych si asi sama od sebe nevybrala, ale jsou tam dva velmi zajímavé hlasy. Poněkud opačným případem je Rosemary má děťátko od Aire Levina, což je knížka, o kterou bych zájem měla, dokonce jsem i chvilku přemýšlela, že bych si ji koupila nebo půjčila v knihovně, ale čte ji Pavla Beretová, což je vypravěčka, která se mi v knížce Anihilace, ve které jsem ji slyšela naposledy asi skoro už před 2 lety, se mi opravdu nelíbila nebo nesedla mi, její výkon mě neuspokojil. Takže z tohoto důvodu mám trošičku obavu a zatím nevím, jestli se do některé z těchto dvou knížek pustím. No a potom se mi tady třeba vyskytl i Muffin a čaj od Theo Edera. Je to tedy novinková audioknížka, zase contemporary young adult, tentokrát dokonce s LGBTQ+ tematikou. A tady máme tedy dva hlavní hrdiny a dva vypravěče, Jiří Suchý z Tábora a Jiří Keller. To je knížka, kterou jsem dostala taky jako recenzák od naposlech.cz, takže tu si zcela určitě v dohledné době pustím. A ještě než se dáme tady do téhleté hromádečky, co mám před sebou, tak zmíním narychlo e-knížky, které jsem sehnala jinde než na Palmtěhách, protože o tom mluvím ve svém předchozím videu. Takže u Jana Melvila jsem ulovila práci na dálku, e-knihu, kterou nabízeli zadarmo do vyčerpání určitého počtu, a ten počet se tedy vyčerpal velmi rychle, já jsem to stihla, ale zároveň mi bylo takový hloupý si jenom tak stáhnout knížku, takže jsem si tam dvě u nich ještě koupila, a to Kód života a Algoritmy pro život, obě knížky, které mě zajímaly, chtěla jsem Melvila podpořit, to už začala krize, takže tyhle ty tři e-knihy se ke mně opravdu dostaly především kvůli krizi a karanténě. No a u Kosmasu jsem si pořídila Erotické příběhy pro indické vdovy, což je knížka, kterou jsem si chtěla původně jenom půjčit z knihovny. Zaujala mě, ale zároveň, jestli znáte knižní klub Reese Witherspoon, tak tam právě indické vdovy byly doporučení pro, už nevím, jestli to bylo Moje znamení z věrokruhu nebo něco takového. Říkala jsem si, jo, dobrý, zkusím to. Ale místo toho, abych si je tedy půjčila z knihovny, protože knihovny zavřely, tak jsem si je koupila vyloženě za pár korun, byly v nějaké slevě, u Kosmasu. No a ten v té době dával druhou e-knihu jako dárek, takže jsem takhle přišla ještě ke knize Prak. To je kniha českého autora Michala Vrby a je to tedy psychologická novela z období německé okupace Příběh novináře. Je to knížka, kterou bych si asi sama od sebe nevybrala, ale minimálně ta oválka vypadá úžasně. U e-knihy si to tolik neužijete, budiš, možná si ji fakt někdy přečtu. Byla zadarmo. Ne, dárek nákupu. A to je rozdíl. Tak, a teďka už jdeme na to, co mám tady před sebou. Vrátíme se chvilku zpátky v čase, v dobu před krizovou, a to tedy ve světu měsíce, Catwoman, což je
Druhá knížka z série Krve pro mladší čtenáře. Je to tedy jakýsi příběh, nový origin toho, jak vznikla Catwoman. Tuhle tu knížku už jsem teda četla. Líbila se mi víc než Mera, tady někde za mnou. A tu jsem si teda pořídila v malém berounském knihkupectví, které okamžitě poté, jakmile znova otevře, tak si tam půjdu zase něco koupit, prostě protože mám pocit, že ho musím zachránit. Těsně před uzavírkou všeho jsem se ještě účastnila znovu otevření knihkupectví Krakatit, kteréžto je tedy domovskou stanicí opět vydavatelství Krev. Takže jsem tam teda ulovila třetí díl mé hrdinské akademie a ještě jsem tam popadla třetí díl, to bylo Tvé jméno. Ten teda není od Krve, ten je od Egmontu. Takže dvě mangy, které mám rozečtené, tyto série a jim tedy třetí díly. V týdnu před Černým pátkem jsem po Praze objížděla antikvariáty, kde jsem si navybírala primárně jiné knížky, ale vždycky se mi stalo, že v tom antiku měli ještě něco dalšího, co mě zaujalo, takže jenom málo z kterého jsem odcházela pouze s jednou knihou. Takže tady mám Život elfů od Muriel Barbery, což je relativně nová knížka. Překvapilo mě, že je teda v antikvariátu. A to za úžasných 115 korun. Takže tu jsem tam prostě nemohla nechat. Jsem na ní dost zvědavá, doporučoval mi zanícený knihkupec, když vyšla, což, jak říkám, není tak dávno. Ta vyšla loni. Pro mě z antiku, ale dá se sehnat normálně v běžné distribuci. A pokud jste viděli moje video, kde vybaluju knížky z dětství, tak jsem vám tam ukazovala tedy první tři díly korejského komiksu, a to Kill Me, Kiss Me. A protože jsem si říkala tři díly, kde je konec, takže jsem si k ním tedy právě přes antikvariát doobjednala čtvrtý a pátý díl, každý tedy z jiného antikvariátu. A v Koreji se ještě chvilku zdržíme. Mám tady tři knížky korejských autorů, které všechny svorně vyšly v edici Současná světová proza vydavatelství Argo. A to v letech 2014 a 15. Proč ten náhlý zájem o korejskou literaturu? Tady k tomu se váže taky taková předkoronavirová historka. Já jsem se totiž přihlásila na stipendijní pobyt do Jižní Koreje a jedním z bodů mého projektu, co bych tam v té době chtěla dělat, pokud bych to stipendium získala, bylo to, že bych ráda udělala rozhovor s korejským autorem, jehož dílo vyšlo česky. Takže jsem se jala tedy skupovat všemožnou korejskou literaturu, a to přesně za tím účelem, abych v případě, že by mi to náhodou vyšlo, jakože jsem to nedoufala, protože prostě na světě je spousta jiných zajímavějších autorů s určitě jinými zajímavějšími plány, co by tam tak mohli dělat. Navíc už na rozdíl ode mě třeba i vydali nějakou knihu, což byla shodou okolností jedna z podmínek. Takže jsem se prostě rozhodla, že abych byla připravená, tak potřebuju spoustu korejské literatury. Vzhledem k tomu, že mi teď tedy možnost jakéhokoliv vycestování pravděpodobně na několik let padá, tak nevím, ale minimálně tady tato knížka Republika Užupis, tak je to takový trošku kafkovský příběh. Je to tedy opravdu korejský autor, ale ten příběh se snad odehrává v některém z pobaltských států, což by tak napovídalo podle toho názvu. Ta druhá strana života, to je tedy existenciální próza, není to něco zase v mém komfortním rámci, takže uvidíme, kam to povede. A tento třetí, Mám právo se zničit. Podle anotace je to podivný román o lidské osamělosti. Podivné věci mám ráda, sbírám. Mám takovou vlastní kategorii, která se jmenuje právě divné asijské knížky. Do nich už teda spadá norské dřevo a vegetariánka. A když už to tady zmiňuji, tak norské dřevo jsem kdysi slyšela jako audioknihu, ale něco mi tam tak jako lehce nesedělo, potom jsem se dozvěděla, že to dílo je krácené, takže jsem se teda dala do čtení plné knižní verze, no a když už jsem dostala tedy ten Murakami nápad a brouzdala jsem po těch knihkupectvích, tak tam na mě vyskočil Kafka na pobřeží, takže tady mám další knížku do sbírky divné asijské literatury. A mám tu taky jednu objednávku z Book Depository, což je Land of Lustrous. Je to tady manga v angličtině. Je to knížka, o které vlastně nic moc nevím, ale viděla jsem ji u někoho, že ji doporučoval. Má takový zvláštní formát, je větší než jiné mangy. I ta kresba je taková zvláštní, není to typicky taková ta shoujo s těma velkýma očima. Takže jsem na ní dost zvědavá, jak se mi bude líbit. Čtu na ní samou chválu. No a poslední knížka, kterou vám tady chci ukázat, tak jsou Luna Sterové od Natalie Ščerby. Což je nová knížka, Funglnová, na začátku března vyšla. Je to první díl nové série této autorky. A shodou okolností je tato autorka v Praze.
Je konec dubna, autorka je stále v Praze, neodjela, když to vypuklo, takže doufám, že se ještě podaří s ní nějakou událost zorganizovat, až trošičku opadnou tady ta opatření. Protože ona by se svými fanoušky strašně ráda setkala, ale prostě okolnosti nepřály, byla tady necelé dva týdny a už jsme museli zavřít všechny obchody, knihovny a tak dále. Takže mám tady od ní Lunastery, mám je dokonce podepsané a Natália má sebou takové krásné razítko, takže je opravdu připravená, vybavená a prostě teď není vhodná doba na to, aby tyhle ty krásné knížky podepisovala, aby si povídala se svými fanoušky. No, to byly tedy moje knížky za březen. V dubnu jich taky bude hodně, možná ne tolik, ale už teď vím, že jich je hodně. V dubnu jsem totiž začala svoje wrap-upová videa natáčet přímo, když mi ty balíčky přišly, takže tam to budete mít i s tím vybalováním. No a abyste se o tom dozvěděli, tak nezapomeňte stisknout to tlačítko tam dole, aby jste byli odběrateli a přišlo vám upozornění. Já se budu těšit u příštího videa a vy se mějte hezky. Buďte doma, čtěte si, nebo běžte ven a čtěte si a koukněte na některé z mých starších videí. A mějte se krásně. Ahoj!